Tak Tomáši, po dvou zápasech, kdy byly gólové žně, tak dnes se to nepodařilo. Dokonce jsme prohráli. Jeden střelný gól tímto? Tak my jsme věděli, že nás nečeká lehký zápas. Benátky vlastně takhle hrajou celou sezónu a měli výborný pohyb, napadali nás, takže jsme tam neměli moc prostoru na tu kombinaci. Bohužel měli jsme to hrát jednodušeji. Měli jsme víc chodit do brány, nahazovat ty puky. Byli jsme trošičku namlsaný, si myslím, z těch předchozích dvou zápasů. Já myslím, že ten zápas byl těžký a v sobotu nás nečeká nic jednoduššího, takže si myslím, že v sobotu určitě na to budeme líp připravený a že budeme od první minuty v lepším pohybu. Ten zápas vlastně rozhodli až nájezdy. Ty jsi ovšem nejel. Ty jsi si nevěřil nebo nebyl si určen? Já jsem nebyl určený, ale tak to nevadí. Já si myslím, že kluci, tak ty nájezdy jsou vždycky otázka štěstí a já myslím, že to nemá cenu vůbec řešit. Poslední otázka, jestli se nemýlím, tak vlastně pro tebe v sobotu to bude poslední zápas za Kladno, zatím, nebo mě oprav? Ne, vůbec ne. My jsme domluvený vlastně, no by to bylo do konce sezóny, takže ještě to tady není úplně papírově vyřízený, ale jsme domluvený s panem Jágrem vlastně i s trenérama, takže já budu do konce sezóny pokračovat tady na Kladně. Super zpráva, ještě se teda vrátím k Ústí. Jaký od něj očekáváš hokej? Podobně jako Benátky? Tak vlastně v Ústí, já jsem vlastně proti ním dlouho nehrál, ani nějak to nesleduju, takže nevím, co od nich můžu čekat. Hodně to tam změnili ten tým, takže opravdu nevím, ale samozřejmě určitě to nebude lehký zápas a musíme se na to 100% připravit.